celý život ty zařízení těm dětem a i dospělým prodává. Že vlastně ty zařízení na jedné straně umožňují to, že máme daleko lepší život, díky, ať jsou to tablety, počítači nebo telefony, ale jsou tady velká úskalí. Tyhle tři knihy jsou hodně o bezpečnosti, o závislosti na těch zařízeních. Je další věc, které se určitě lidé bude věnovat, a to je to, že vlastně ty děti, díky tomu, že jsou vysazeny na toho zařízení, se nevydrží soustředit, a to vidím jako velký problém, protože dítě, který se vydrží soustředit 10 minut, je nevzdělavatelné v podstatě. No? Jeden pan profesor v Německu napsal knihu Digitální demence o tom, že 1/3 Němců budou debilové. Právě z tohoto důvodu, protože v momentě, když stačíte sledovat obsah toho, co čtete, tak jste nevzdělavatelní, vlastně, jak se ty synapse tam nemůžou tvořit v tom mozku a tak dále. Nicméně, já jsem optimista, ale myslím si, že i firmy, jako je třeba Microsoft nebo Alza, by měly právě těm dětem a i dospělým je trošičku učit o té digitální hygieně. Kdyby totiž offline, já bych to nedělal tak úplně jako tady pan doktor, jako tak dlouhou dobu, ale prostě myslím si, že být offline je velice dobrý. Protože a konec konců to, že ty knížky jsou úspěšný, je vlastně jenom dokladem toho, že ten příběh, naše hlavy totiž, jsou zaměřený na příběh. V momentě, jak dětem nabídete příběh Harry Potter, tak počítače odhodí a věnou se tomu příběhu. Takhle tady na ty příběhy existují stovky tisíc let, počítače jsou tady 20 let maximálně. Ale přeju teda všem knihám, ať se jim daří dobře, ale ať se daří dobře těm našim dětem.